Takže čuzlí, vítejte u mého prvního videa ze hry Shakes and Fidget a taky u mého prvního videa na gameplay kanálu. Takže začal jsem to točit tak, že jsem si řekl, že jako dali jsme ho na jednu ránu. Já si šetřím na svůj cech. A prostě bylo to tak, že jsem si jednou řekl, že bych mohl točit, ale mně se zdalo, že jako já myslel, že vám to moc nelíbilo, tak jako jsem si řekl, že to natočím aspoň na ten kanál, ať tam mám nějaké videa. Jinak udělám si cech Let's Playeři, to bude jmenovat, a kdo z vás točí videa, nebo aspoň bude točit, ať mi napíše do pošty, nebo ať mi napíše na YouTube odkaz na jeho Shake kanál, nebo aspoň jak se jmenuje na Shakeu. A když jsou to ti Let's Playeři, tak ať mi napíše ještě jeho YouTube kanál, pokud chce. Nebo ten nemusíte, ale jestli jako musíte být Let's Playeři, takže si jako udělejte kanál, a ne že nebudete točit jako. Musíte někdy jako nemusíte točit, mně jedno, jestli aspoň tak třeba jednou týdně si točíte, to je jedno, ale prostě jako chci, abyste měli nějaké video, když už vás tam přijmu. Takže jako chci prostě, tak asi týden potom, co vás tam přijmu do toho mého cechu, tak chci, abyste měli nějaké videa. Už. Abyste měli nějaké video prostě. A prostě takhle. Jinak, pokud by někdo měl problémy s nějakým registrací na YouTube nebo něco, tak Shake si určitě můžete založit úplně klidně, to vám rovnou ukážu, jak se zakládá účet na Shakeu. Takže hraju na světě 16, což znamená, že to děláte takhle. Takže počkat. Prostě uděláte to, že si dáte svět 16. Pak si třeba dáte, pokud jste holka, tak samozřejmě holku, ale já jsem kluk. Třeba tohle, no vy si to už můžete vybrat, co chcete. Třeba nějaké to. Tam máte třída, velečník, kouzelník, průzkumník. Samozřejmě já mám kouzelníka, ale vy si dejte, co chcete. Pak dáte uložit. Tady to chce jméno. Tam dám třeba. Třeba Hafík 007. Nebo co chcete tam napište. Takže napište tam vaše jméno. Takže ukážu vám jak prostě. Něco tam napište prostě.
prostě váš e-mail, třeba co mi to s ním nějak blbne teď? D. Třeba email, nebo třeba gmail.com a tady vaše heslo. Pro ně to furt není bezpečné, a když si třeba tady něco napouštím. Jo, tohle pro ně není bezpečné, ale jako nemusí to být vůbec bezpečné, vám to normálně půjde. Tady zatrhnete tohle, heslo si dejte jak chcete, třeba, já nevím, vy tam dejte své heslo prostě. A takhle vidíte, že to ten server odmítá. Samozřejmě doporučuji napsat pravý e-mail, protože jinak se to nemůžete ověřit. Bych vám rovnou ukázal, jak se to ověřuje. No dobrá. No to je zatím jedno. To pak natočím tutoriál na svůj LP kanál, tak asi třeba prostě naše heslo. No a vidíte, že už jsme začali hrát, takže normálně hrajete, jste úroveň 1 zatím. Jinak tenhle účet na nic nepotřebuju, takže to prodám. A teď zautočíme na někoho. Vyhledáme si někoho v síni slávy. Blood Fury. Si dám arena. Tak. A můžete na něho zaútočit, ale to jsem si myslel, i kdyby on zaútočil na mě, tak ho nedám, protože by na něj šel rukama. OK, a já už jdu na svůj normální účet, takže sorry za ty lagy. Tak, dokončil jsem hospodu. Takže vyhráli jsme. 4. úroveň, super. A jak hlídku si můžete dát. A tak prostě. Takže já už bych si dneska chtěl před váma vydělat na cech a hned si ho založit. Takže něco, kde bude zlaťák. Okay. No tam to bylo 2, myslím. Takže tohle prodám. OK, takže to máme na 4 minuty, takže
Zatím jdeme plnout se svým účtem. Se svým blbým účtem. Jak jsem to tam psal? A teď jak tam přijdu, tak už to bez tak bude, takže... Takže sice tak nemám, ale hned ho budu mít, takže už se to napíšu. Tak sakra nějak mi nejde psát. Jo. Sakra. Tak jestli to nebude. Nějakou kradoučkou hospodu. Taková dlouhá, to je nejkratší, co tu je, tyjo. Takže použijeme své hacky a zrychlíme to. Tak a máme to načtené tak rychle. A jsou to moje hacky. Jasně, že používám hacky. Nijak to nestopuju.
jak užívám hacky. No, samozřejmě, že to stopuju. Nemám žádné hacky, samozřejmě ne. Stopuj to. Stopuj to. Nevím, jak bych to pojmenoval přesně. Nějakého spojeného města. Tak a mám cech Let's Players. OK. Jinak, bude to v tom cechu tak, že ten, kdo prostě každý v tom cechu, ten, kdo tam bude mít nejvíc odběratelů, může, ne, ale možná to udělám potom tak, že každý, kdo bude mít víc než já odběratelů, vlastně ten, kdo bude mít nejvíc odběratelů, tak že on bude mít prostě takhle. Bude velitel možná, aby pak ten cech neskazil. Takže to by mohlo být všechno, takže pokud se vám líbilo, budu editovat.